mojí třídou 9. B jsme si pro vás připravili vystoupení Svatba na první pohled. Sešli jsme se dnes, aby jsme spojili duše dvou nádherných lidí. Jak se jmenujete, prosím, pěkně? Frida Plesnivá. A vy? Já jsem Stojan Jakotyč. Takže svítí vám sluníčko, takže si myslím, že bychom rovnou mohli odstartovat. Berete si svoji manželku? A vy jste manželka vlastně. No, nevím ještě. No tak... Pojďme okrýt halenku a pojďme se podívat na naše snoubence. Fuj. To asi úplně nevyšlo. Jak jste na tom vy a kdo vlastně jste a co tu děláte? Já jsem otec, Petr Plesnivý, a já jsem zoufalý táta tady té dcery, která se nedokáže vdát. A dobře, potom jsem si všimnul vás, paní, kdo pak jste a co tu děláte? Já jsem matka tohoto úžasného syna, nezadaná, samozřejmě. Vy se teda neberete, předpokládám. Ne, rozhodně ne. Je tady někdo, kdo by se chtěl náhodou vzít, když už jsme to takhle připravili? Vy dva. Takže... Říkáte sami sobě své ano? Eneli Čopa. Ano. Ano. Prohlašujeme tímto sňatek za úspěšný. Žádný ti už dneska nepomůže, kvetou zlatou.
tisíckrát. Dělám to rád. Poděkovat tady panu učiteli Bartuškovi, panu učiteli Dlouhýmu, že byli našimi učiteli třídními za těchto krásných 9 let. Děkujeme všem učitelům samozřejmě a vám, našemu publiku.